49. mírové deníky. Dlouho jsme se neviděli, přátelé. Hodně se toho děje, hodně se toho stalo. Víte co? Divadla jsou pořád zavřená. My pro vás nemůžeme hrát, my nemůžeme prodávat vstupenky. Nás to samozřejmě mrzí, ale vy víte, že my pro vás stejně tvoříme. Jo. Tvoříme Tři tygry, streamujeme, ale my jsme chtěli jít dál. To se nám takhle jako v divadle Mír líbí, že my jsme vždycky prostě o krok dál. Jo? A tak jsme se rozhodli, že z toho našeho klasického dřevěného jeviště, z těch prken, které přece znamenají ten svět, tak se přesuneme na to digitální jeviště. Že se přesuneme na ty prkna, která znamenají ten digitální svět. A vy už asi tušíte, co to znamená a o čem se dneska tady v těchto mírových denících budeme bavit. Mírplay. Mírplay, přátelé, spouštíme a začínáme 10. prosince na webové adrese www.mírplay.cz a od 10. prosince už byste tam měli najít obsah. A co tam vlastně bude? Co tam najdete? O čem vlastně ten Mírplay je? Co to všechno znamená? My jsme prostě chtěli být s vámi a zároveň docílit toho, abychom pro vás mohli tvořit. Ale prodávat vstupenky jaksi na YouTube není úplně ideální, tak jsme se rozhodli jít cestou klasické videotéky a klasického předplatného, tak jak to už určitě mnozí z vás mají, pokud se nějakou podobnou službu předplácíte. Samozřejmě my nemůžeme konkurovat jako těm velkým produkčním firmám, to samozřejmě, že ne, ale to, co my chceme přinášet na ten Mírplay, jsou především herci divadla Mír, herci, kteří jsou spojení s divadlem Mír, potažmo s Třemi tygry. A chceme vám prostě ukázat i další věci, které tady v divadle děláme, které natáčíme. Takže to vše na Mírplay najdete. Samozřejmě, najdete tam Tři tygry, to je jasné. Neznamená to, a to pozor, to je důležitá informace, aby nám to potom fanoušci neomlátili o hlavu, Tři tygři neodcházejí z YouTube. To ne, Tři tygři stále budou přítomní na YouTube. Všechno, co natočíme v rámci Třech tygrů, se na YouTube objeví. Ta výhoda Mírplaye bude v tom, že samozřejmě na Mírplay se ten nový sketch a nové video Třech tygrů objeví o něco dřív a samozřejmě bude bez reklam. Takže to je taková jedna velká výhoda tady této služby, kterou pro vás připravujeme. Kromě Třech tygrů tam najdete třeba naše filmové inscenace, já jsem skoro řekl úplně jiné slovo, které jsem nechtěl říct. Filmové inscenace. Vy už jste možná někteří z vás naši první filmovou inscenaci s názvem Smrt talentovaného vepře viděli, protože byla volně přístupná na YouTube, ale s reklamama a podobně. Ale my už ty další filmové inscenace chceme zveřejňovat pouze na Mírplay. Takže pokud jste neviděli Smrt talentovaného vepře, tak vřele doporučujeme, je tam jeden mimořádný herecký výkon, ale o tom se teď nechci bavit. A další filmovou inscenaci, kterou připravujeme, už myslím můžu prozradit, konec konců není to tajemství, je to Adam Stvořitel od Karla Čapka, kde titulní roli Adama Stvořitele stvární Vladimír Polák a bude to velké, protože bude hrát dvojroli. Takže věřím, že se máte na co těšit a budeme to natáčet někdy v lednu, takže v průběhu ledna by se to mělo objevit právě na Mírplay, což je další důležitá informace, že samozřejmě ta videa a ty filmy a seriály, které my všechny chystáme, tak se na Mírplay budou objevovat postupem doby. Čím více předplatitelů my získáme, tím více my budeme moci pro vás tvořit a bude to skvělé. Další věci, kterou na Mírplay objevíte, budou filmy. Přesně tak, normálně filmy. Třeba film Štěpána Kozuba s názvem Volným pádem, kde hlavní roli stvárnil Robin Ferro. Bude to takový smutný příběh ze současnosti s takovým hezkým, s takovou hezkou atmosférou. Prostě věřím, že si to užijete. Další film je třeba film, který je motivován naším představením, autorským představením Trochu hodně mimo, kde opět Robin Ferro a třeba Ondřej Malý a taky moje maličkost, nebo Beata Hrnčiříková, věřím, že stvárnili výborné role. A je to další takovou věc, na kterou bychom rádi upozornili, že na Mírplay nebude jenom humor, jenom sranda a legrace. I když to tam samozřejmě přítomné bude díky Třem tygrům, ale budou tam i věci vážnější, i věci dalšího rozsahu, třeba i hodinový film.
Další věci, kterou tam najdete postupem času, budou záznamy našich divadelních představení. Především těch divadelních představení, které už jsou po premiéře, takže samozřejmě nemůžete čekat, že se tam třeba objeví už ani den, jakkoliv byste si to přáli, my konec konců taky, ale to je pořád ještě představení určené pro živé publikum, ale ve chvíli, kdy představení skončí zde v divadle a bude mít svou derniéru, tak se následně, pak když se nám podaří získat práva, věříme, že ano, tak se objeví právě na mirplay.cz. Už teď můžu říct, že tam najdete Bull, naši úspěšnou inscenaci, a o dalších představeních vyjednáváme. Tak uvidíme, zda se nám to podaří. Věříme, že ano. A chystáme další skvělé filmy, další seriály. To všechno samozřejmě, jak už jsem říkal, s herci divadla Mír a s herci Třech tygrů. Tím, že to bude předplatné, tak to samozřejmě bude stát nějaké peníze. Věříme, že jsme tu částku nastavili tak, aby nikoho z vás nezrujnovala, ale zároveň, aby nám a tady mírovému týmu umožnila tvořit a tvořit pro vás. Ta částka bude 90 Kč měsíčně, anebo si taky můžete zaplatit předplatné na celý rok, na 12 měsíců, což je potom částka 900 Kč, takže vychází to trošku výhodněji. Částka 900 Kč je, jako kdybyste si koupili dvě vstupenky sem do divadla a přišli tady na jeden večer, tak za stejnou částku na celý rok získáte přístup do Mirplaye, anebo zkrátka, když zaplatíte těch 90 korun, tak jsou to nějaké dvě kávy, anebo jedna v nějaké dražší luxusní super kavárně. Takže tohle všechno je to, co se týká Mirplaye. Samozřejmě postupem času budou vycházet další upoutávky, trailery, určitě vyjdou i nějaké články, tak věřím, že všechny informace, které budete chtít, najdete. Nejpodstatnější je, že toho 10. prosince se můžete na webovou stránku www.mirplay.cz podívat, zjistit vlastně, co tam je a rozhodnout se, zda do toho chcete jít, protože podstatné taky je, že veškeré peníze, které vy takhle vy nám vlastně pošlete, tak nám zůstanou tady v divadle Mír. Není tam žádný prostředník, nebudeme odevzdávat 30% Google, jak je to v případě třeba reklam na YouTube a podobně. Protože to je pro nás zásadní, abychom mohli prostě pro vás tvořit. Protože my vás co? My vás milujeme. A taky nás to samozřejmě hrozně baví. Baví nás bavit vás, baví nás sranda, ale baví nás i třeba i vážnější věci a věříme, že díky vám se k ním na Mirplay postupně dopracujeme. Vy, kteří se rozhodnete naskočit do té první vlny, tak nám hrozně pomůžete, protože díky vám budeme moci další věci tvořit. Tak jo, já si myslím, že to je všecko super. Jinak samozřejmě ten Mirplay bude umožňovat další věci, které třeba na YouTube nenajdete. Budete si moci vytvářet své vlastní playlisty, budete moci označovat videa za oblíbené, ale důležité je, že tam ten náš obsah bude koncentrovaný a vy nebudete rušeni nějakým dalším obsahem, který třeba s divadlem Mír nesouvisí, a hlavně nebudete vyrušováni reklamou a videa budou ve velmi vysoké kvalitě. Takže samé výhody. Je to něco nového, my sami nevíme, co to udělá, máme z toho trošku obavy, protože vývoj té platformy samozřejmě stá docela dost peněz, ale my věříme, že minimálně časem se nám to v nějaké podobě vrátí. Tak uvidíme. No. Jak říkám, jsme z toho nervózní, doufáme, že se toho 10. prosince systém nezesype a že všechno poběží jak má. No. Tak uvidíme. Pak tam budou i další věci na Mirplay, to jsem si teď vzpomněl. Budou tam vlastně i třeba filmy, kde vystupují herci divadla Mír, ale divadlo Mír je neprodukovalo. Třeba už jste určitě viděli Ruchot Rachot, vy, kteří jste neviděli, budete mít tu možnost, ale budou tam i úžasné poklady z archivu. Třeba já jsem kdysi, možná před 10-12 lety, natočil s jednou čerstvou absolventkou z Línské filmové školy film, kde mám jakoby hlavní roli, a i ten se tam možná objeví, takže tam mě uvidíte ve velmi mladé verzi. A možná se tam objeví i jeden takový seriál, snad se nám to povede, kde Štěpán Kozub byl úplně mladinký a byla to v podstatě jeho první velká role před kamerami. No, hele, jděte do toho. Konec konců to předplatné můžete kdykoliv zrušit, tak pokud by se stalo, že byste se zavázali platit 90 Kč měsíčně a po třech dvou měsících byste si řekli, hele, mě to nemá, tak to můžete samozřejmě kdykoliv zrušit. Ale proč byste to dělali, když
když my jsme přece tak skvělí a když se vzájemně milujeme, že? Tak jo, já doufám, že jsem řekl všechno. Pokud ne, tak se to dozvíte určitě v dalších mírových denících, které budou 50. A na 50. mírové deníky si připravíme něco speciálního. A ještě nevím, co to bude, ale bude to zupa. Tak jo, každopádně, držte se, přátelé, situace není lehká, ale my vám přejeme, abyste to zvládli. Užijte si Vánoce, pokud bychom se do té doby neviděli. Hezkého a bohatého Ježíška a hezký nový rok. Ale my se uvidíme, protože streamovat budem, streamy budou, čeká nás jeden 14. a potom jeden speciální stream přímo na Silvestra. Tak, já jdu. Něco bylo.